Ve hře Šťastných 10 a Nadstavbové královské hře losujeme za přítomnosti notáře tato čísla. 18, 20, 37, 65, 25, 69, 22, 39, 43, 12, 17, 32, 54, 24, 30, 3, 56, 57, 23 a číslo 26. Ve hře Šance milion losujeme následujících 6 čísel. 6, 9, 1, 1, 8 a 2. Jestli jste vyhráli, zjistíte díky naší mobilní aplikaci a informace najdete i na webových stránkách Sazky saska.cz. Všem výhercům blahopřejeme.